Fotbalová Plzeň v úvodním zápase zimní přípravy přivítala Žižkov. 500 fanoušků vidělo v souboji Viktorek premiéry nových posil Suarého, Valenty nebo Červa a také vítězství domácího favorita 2-0. Předposlední tým druhé ligy pod novým koučem Niklem začal sympaticky. Hosté měli dokonce první šanci, když Hénigovu střelu mířící pod břevno vytáhl Jedlička na roh. V zápětí to na druhé straně hřiště zkoušel z otočky Kadu, který byl v prvním poločase hodně aktivní. Postupem času převzala otěže duelu Plzeň. Ve 20. minutě předvedla rychlý přechod do útoku. Jejímu centru z pravé strany se ale Pražané ubránili. Nebezpečněji vypadala tečovaná střela Jona Moskery o 10 minut později. Ani v mrazu Kaduovi nohy nezmrzly a ve 40. minutě tento brazilský kouzelník předvedl pěkný slalom do vápna mezi dvěma obránci. Když už to vypadalo, že se do kabin půjde za poločasové remízy, otevřel skóre parádní ranou do šibenice Matěj Vidra, 1-0 pro Plzeň. Po změně stran trenér Koubek poslal na hřiště téměř novou jedenáctku a do zakončení se po hodině hry tlačil Traoré. Hned na to překonal Kotka zblízka Pavel Schulz a bylo to o 2 góly. Plzeňský tlak rostl, čtvrt hodiny před koncem střílel Estonec Tam a další šance přišla po následném rohu. A když Západočeši neproměnili závěrečné příležitosti Buchy a Schulze, udržela Plzeň hladké vedení 2-0 až do konce. Jedinou kaňkou bylo zranění Jana Sýkory.